Malá scéna a kulturní dům v Ústí nad Orlicí byly dějištěm vyvrcholení 62. ročníku celostátní soutěže neprofesionální filmové tvorby pod názvem Český videosalon. Během dvou dnů bylo v 10 blocích publiku promítnuto několik desítek snímků různých žánrů. Do Ústí nad Orlicí zavítala přehlídka umění neprofesionálních filmařů již po 12. Letošní ročník přinesl zásadní změnu. Tentokrát nebyla součástí programu soutěž nazvaná Zlaté slunce. To znamená školní kategorii filmů pro základní a střední školy, která dneska už došla takový velký rozměru, že ono to vlastně bylo asi dobrý to trošku osamostatnit, takže od letošního roku je Zlatý slunce v Blansku poprvé. I tak ale bylo na co koukat. Diváci mohli vidět 53 snímků, které byly vyhodnoceny jako nejlepší v předcházejících krajských kolech. Do finále se tak dostala více než čtvrtina ze všech 200 přihlášených filmů. Ty byly rozděleny do jednotlivých kategorií. Počínaje třeba dokumentem, reportáže, hraný, animovaný, experimenty a další. Takže to v tom, ty zastupení těch kategorií je různý. Samozřejmě nejvíce točí třeba dokumentů, reportáži. Podle organizátorů v posledních letech ubývá animovaných filmů. Skupinu tvůrců orientujících se právě na tyto snímky reprezentoval například Bohumír Novák s dílem nesoucím název Laskavost. Je to velký koníček, prostě je to kůň, no, to už dneska se nedá mluvit ani tak jako o koníčku, jako spíš doživotní záležitost, no, pro mě. Přestože se autor 5 soutěžních titulů zabývá filmováním dlouhá léta, stále se podle svých slov učí. Tady tyhle ty soutěže mají jednu obrovskou výhodu. Jezdí semka do porod profici, profesionálové, a ty dokážou člověku jednak poradit, dokážou mu říct, kde dělá chyby, kde se může zlepšit. V kategorii dokumentů zvítězil Petr Baran, v kategorii reportáží a publicistiky Mart Eslem. Nejlepší hraný snímek natočil Jaroslav Beran. Bohumil Kyle dominoval kategorii experimentálních snímků. Kategorii animovaných filmů a kategorii Minuta film královal Jaroslav Nikl. Autorem nejlepšího videoklipu byl Vojtěch Lukeš.